jo. Dobrá. Čau lidi, já vás vítám a předem upozorňuji na to, že nebudete kritizovat podle rodinných příslušníků. Já mám segru, která neumí kreslit a říkám to, jak to je, jo? Neumí kreslit, prostě. Ale jeden kluk mi napsal, že neumím kreslit. Má 4 let's playe Minecraft je debilní, jo? A jedno video, kde tancuje nějaký debil. Já nechápu, proč mi tohle říkáte, když vy sami neumíte kreslit. Když chápu, že třeba z nějaký umělec, který kreslí, já napíše, že neumím kreslit, no tak že se nestane, protože on umí kreslit a on to může ohodnotit. No to neřešte. On to umí prostě ohodnotit, ale když mi to napíše nějaký dement, který má 4 let's play Minecraft a pak nějakou volskou taneční show, nebo co to je, prostě volovina, jak svíňač. No, kde ten kluk ještě vypadá, jak kdyby měl nemoc svatýho Víta, prostě. No, to neřešte. Takže jsem vám chtěla nakreslit, ukázat nakreslené obrázky. Bude to druhá část odpověď Wolfíně Wolfové, protože jsem si všimla, že vlastně byla první část dost populární. Takže jdeme na to. Jako první je moje laguna Blue Basic. Basic. Je strašně hezká. Jsem krásně vystínovala. Jo, jestli vás to zajímá. No, teďko bych... Tak, a teď začneme z knížek. Bez vás, knížky. Takže jako první jsem tady udělala obrázek Rebeky Steamové a jejího mazlíčka Pennyho. Je to podle knížky, první část Gulmošky se chtějí bavit. Ne, Gulmošky navždy, tak. On si tomu nepodobá, ale já vím, ale tak to neřešte. Jako další obrázek jsou zase z nálepkového alba Draculaura Basic, Frankenstein Basic a logo. Logo Monster High. Určitě jste to všimli. Jako další je pan Smrdák, kterýho jsem zase dělala podle první kapitoly Gulmošky navždy. Té nové série vlastně. Ale musíte říct, že se mi docela povedl. Jo, to jo. Tak. A další. To jsem potom ničeho nekreslila. To jsem já jako smrtonožka Monster High. Takže já jsem odjitla na smrtonožky. Co zvláštní. Tak. Dost děsivý. To seš ty, jo. To je taková ta cedulka, víš? Jo, ty lepky. No a teďko, tohle je popis mě. Je na 2 stránky a když mi dáte dobrý komentář, a když se vám to bude líbit, budete odebírat nebo tak, tak vám můžu tady toto vlastně přečíst, natočit video, jakože jak to čtu. Tak, ale jdeme dál. To je Sylfia Křidélková, zase obrázek z prvního dílu. Někdy si taky můžeme kreslit, jakože společně. Sylfia Křidélková, slečna Křidélková, nebo taky zaříkávačka traku. Je to vlastně učitelka na Monster High, nová taková, z prvního dílu nová. To je zase z prvního dílu, jo. Tak a další je Spectra Wondergeist, kterou jsem kreslila podle mojí Spectry Wondergeist. To diskotéka, nevím, jak se tomu říká doopravdy. Udělala jsem jí vlastní, jakože takový krásný prostě věci. Jinak to je hezky to. Jo. No, to neřeším prostě. Další je Skejta Calaveras, která je už z druhého dílu knížky Monster High Gulmošky se chtějí bavit. Je to vlastně, počkejte, já než to nandu vždycky. Je to vlastně z kapitoly 3. Tady tahle. Musela jsem mi dokreslit nohy a bodky. A do komentu mi klidně napište, jak ty bodky vlastně měly vypadat. Protože já to tak nevím. Já vím, že jsou zelený a prškyvatní, ale nevím jaký. Vím, že tady těch plátků je docela dost, ale tak
Jsem se snažila, no. Tak, jdeme dál. Tohle je Gina Fire Long, taky z druhé kapitoly, teda z druhé části, z třetí kapitoly. A vidíte ju hnedka tady, vedle Rochelle. Vidíte, to je vlastně jeden na ten samý obrázek. Ne, Rochelle mám, už to jste viděli. Takže, tohle je Spectra Wandergeist, taky z druhého teda, jo, z druhého dílu knížky. Musím to jenom najít, protože... A tohle to byl můj nejoblíbenější asi obrázek z té knížky, asi vždycky vyberu nejoblíbenější obrázek. Je to tady tak. Až na to, že tady má větší oči než tady, ale i to víc sluší, když má větší oči. A řekla bych, že z prvního dílu je moje nejoblíbenější tamto s tou Rebekou. S tím Pennym, jak v té poslední verzi. A další taky už z druhého dílu česko je Venus, ne Flytrap, nebo Flytrap, já už nevím. Ale musíte mi to tam napsat, jak se to jmenuje, protože já už fakticky vůbec nic nevím. A je to tady tenhle obrázek. Je to vlastně tady ta Venus, jo. No, všude má větší oči, no. To neřeším prostě. Vím, že je to hnus, ale neřeším to. A jako poslední zakončíme to královnou Danielskou, čili Leonil Daniel, tak. No, podívejte, tady máme, jak hází panenku zkázy na Diuse. Chudák Dius. Jo, nedávám mu kopačky, nemyslete si, že mu dává kopačky. Panenka. No, to neřešte. Takže tímhle bych chtěla končit tohle video. No, tohle video. Doufám, že se vám to líbilo a určitě se uvidíme u dalších videí. Budeme určitě někdy i společně kreslit, jak už jsme kreslili Draka Malfoye. Budeme určitě kreslit Monster High a budeme určitě další díly na tohle. Dokonce jsem dostala od Ježíška u babičky Olomoucké. Nebo teďka už Prostějovské, ale říkáme i Olomoucké, jsem dostala takovej bloček, teda deník s tvrdýma deskama, tam ho mám. Skryté, vteřinku. To ten deník. Co to na mě spadlo, Pavel Novák? To ten deník s pevnýma deskama, do kterého budu potom kreslit, až vypotřebuju tady ten sešit. A jsou tady fotky PFK, no to neřeším, prostě je takovýhle deník krásný. No? Do toho budem kreslit pak. No, takže to je všechno a těším se na vás, tak čau!